Ahoj, já jsem Jana a právě jsem na adventních trzích v Plzni. Jdu se mrknout za kovářem a vyzkoušet si, jestli by mi to šlo, kdybych náhodou hledala vedlejšák. Čau, Jirko. Ahoj. Kudy to mám přelézt? Pojď tady, tady je to nižší. Tam je to moc vysoký. Ne, já jsem nejvyšší. Já jdu tady. Tak, pojď. Ale Jirko, potřebovala bych zaškolit. Dobře, dobře, ale to budeš potřebovat zástěnu. Tak jo. No. Tak snad ti bude. Nedovol. Já jsem teď docela zhubla. Je dobře. Dám tady to je Gucci? No, ale koženej. No, ty dej nohu sem. Ano. A kolo k sobě. A až to vyjde nahoru, tak se šlápneš, jo? Tak dobře. Se šlapuju. A nech vyjet nahoru. Nech vyjet nahoru vždycky a se šlápni. Dobře. Šlápni. Teď šlápni. Počkej, počkej, teď. Teď šlápni. Nech vyjet nahoru a šlápni. Tak, ha. Jako v rašicím stroji. Takhle a pomaličku, ono vždycky si to vyjede. Z tohohle budem něco dělat, tak si to tady dej do ohně. Prosím. Děkuju. Dej to tak nějak, aby to bylo v tom ohni. To se rozpustí? Musíš zároveň furt šlapat. Aha, jo, dobře. Součástí kovářského řemesla je i šlapání. No, neustále. Ano, musí být přísun vzduchu. A teď trošičku rychleji, aby se nám nahřál, jo? Tak. Tak. Já ti tady dám rukavici, jestli to zvládne všechno. Ano. Tak. A co teď mám? Proč mám rukavici? Aby se ti dobře nebyla zima. Materiál. Jo. Víš, jakoby to... Je. Takže já pracuji jenom levou. No. A to je tak docela těžké. Pravý ale... budeš mít kladivo. Pokud jsi pravák? Jsem pravák. Super, tak tady budeš kladivem, jo? Jak šicí stroj. Je. Tak, tady si ty dej takhle. Já ti to přidržím. A ty se soustředíš na šlapání. Dobře. Tak, vždycky jakoby nahoru, se šlápnout. Tak. A teď to nahřejem a budeme dělat špičku, jo? Dobře. To není moc to rychlá práce. Kladivo, dáš si to na kraje kovadliny a snažíš se udeřit takhle, jo? A jedna, ale opatrně, jo? A jedna, jedna. A už to máme studený, tak to máme to, hlavně to máme křivý. A srovnat? Tak, plochu, tak. Dobrý, a dáme do ohně, už nám to vychladlo. Je, příště dobře. Musíme... Dobře, bejt rychlejší. Přesně tak. Tak má to klidně polož, takhle. Jo, dobře. A mám to držet, nebo to nemám držet? Teď, jako, když to tam drží, tak to ne. Opatrně, jedna, otočit, druhá. Úplně, tak. Jo. Tak, a soustředit se na tu špičku, jo. Tak, tak. Já ti to přidržím a vždycky dáš, jo. Tak. A soustředit se na ten konec. Jo. Tak. Srovnáme, už to zase vychladlo. Není to sranda, viď? Je, je, promiň, já jsem ti to schodila. Dobrý, dobrý. To je, od toho to tam je, aby to padalo, víš? Opak, ale to se nemá utrhnout. Tak, a? No vidíš, už ti to jde hezky. Tak, a zase nahřejem tu špičku. Hele, já ti jenom ukážu, jo. Ukáž. Budeš takhle hodit. A takhle udáš jedna, dvě, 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 jedna, dvě, jo? Takže jako 45 stupňů? No. Aha, já myslím 90. Ne. 45 stačí a jenom překládáš takhle jakoby zápěstí a děláš takhle. Jasně. A soustředíš se na ten. A špička už za chvilku bude, už to bude dobrý. Jo. Takže ti to jde. No tak skvělý. Já ti to přidržím a nakonec otočíme tak a na ten konec se soustředí. Tak. A plochou, jo? Tak. No vidíš, jak už tam skoro je? A co ty jinak děláš? Tak já jsem doma na vesnici, mám tam kovárnu a teďkon si dělám zakázky, takže nedělám menší výrobky, ale větší. Když jsem doma. Pokud, když nejsem doma, tak jsem v Plzni. Dobrý, už to máme studený, nahřejem a špička bude hotová. Co je? To je rubačka. Je, viď? Co jo, no. To můžu přidržet, jo? Jo. Ten konec, tak. Jo? A drž plochu kladiva, jo? Ne jakoby takhle, ale takhle, jo? Víš, jakože, podívej, už... Ale už to skoro máme. No, jo, víš, jako je. Takhle. A tou plochou, jo? Ne jako hranou. Učí se rychle, docela, to ne? Učí se rychle, to nemohu říci. No. A ještě tady ke mně, jo? Tak, dobrý. Jo, ukaž mi to. To si za studená jenom, aby to, jo? Je. Takže takhle, aby se strefila takhle, jo? Vidíš to, kde to kladivo je? A takhle děláš, jako, jo? Tak jednu, takhle. Jenom jednu? No jednu a pak když tak druhou, jo? Ti to a takhle silná asi nejsem. No. Takhle vysoko? No, a tak nějak se tref. Dobrý. Vidíš? Je všechno? A teď se to zlomí, jo? Teď to dej sem a k sobě tahej. Jenom táhnu? Utrhni to, no. No, vidíš, tam. A teď, nespal se. Tam. Je to horký? Tady je to horký. A přitom to vypadá studený. A teď na druhou, tam. Dobře, je. No. Už jsem to zničila. No, to musí zlomit. Mně se to... Tak, a je to. No, a mám podrátku. Tadyhle jsou kleště a všechno, co je
tak se bere do kleští. Dobře. A teď tu druhou stranu dej do ohně a budeme dělat druhou špičku, jo? A soustřed se na ten konec. Tak, dobrý, už schladný. Jenom tady pobouchej, aby to bylo do roviny. Tak, a dáme do ohně a zase, jo, nahřejem a budeme dělat špičku. Dobře. Jirko, co ty teda vyrábíš? No, tak, já bych to řekl. No, mám kovárnu. Ano. Ve které prostě dělám kované výrobky, což znamená od malinkých až po veliký. Když bych to vyjmenoval, tak vývrtky, otvíráky, srdíčka, podkovy, svícny, držáky, různý prostě nazouváky, lustry nebo cokoliv takového, prostě exteriér, interiér. Řekl z těch větších, tak prostě nějaký držáky do oken, ploty, brány, mříže, ale brány, které nemají 20 tun, jo. Takový ty brány, které jako člověk... Takový jako, branky. Takový jako brána, nemyslím brána, která je jako úplně přes kamion. Tak ty střední věci, které normálně člověk má, že ho před barákem, jasný, nebo uvnitř baráku, nebo na zahradě, tak všechno tohle, co já dělám, a s tím teda, pokud je to v mých možnostech, tak to vyrobím. Když to není v mých možnostech, je to něco obřího, tak musím směřovat na mé kamarády, který ty prostředky mají, protože já mám takovou střední kovárnu a tam jako udělám hodně, ale ne úplně všechno. Takže asi tak. Když člověk dělá venku, musí dávat bacha, aby se někomu něco nestalo. Jo, že to je dost taky nebezpečný, že když by něco někam vlítlo, tak proto tady jsou ty provazy všude a jasný. Teda nejsem v kovárně, ale jsem venku, tak musím dát bacha na to, aby se někomu, jo. Ale jasný. Zase se mezi lidmama, je to komunikativní, člověk to si popovídá, super. Tak je to dobrý. Sem asi chodí hodně lidi, viď, koukat. Hodně lidí a musím říct, hodně milých lidí a hodnej, tak, tak. A špička je a teďkom budeme... Psát. Jestli pak víš, jak se tomu říká. Je to vlček, jo? Jmenuje se to vlček a tím se dělají oblí tvary. Tak. Jsi úplně vyvedz míry. Uděláme tam půl kruh, jo? Jo. Tak. Je, to mám křivý. Je to v pořádku? Nevadí. Jo, jo, je to dobrý. Nevadí vůbec, že to mám křivý? Ještě jednou a teď tam, nakonec. Tak, tady? Tak. No, tam. Tak, jo? Je. Dobrý. Teď půjdem trošičku srovnat, malinko. Jo, tu špičku, tak. Můžeš si ty nohy klidně střídat, jestli tě bolí noha. Víš, jako levá, pravá. Je to, já jsem to naučila tu levou, to nebudu měnit. Takže k sobě, tak. Tak. Dobrý, a ještě počkat takhle, a zase ještě trošku k sobě, jo. Tak, tak. Dobrý, dobrý. Koukneme, srovnáme. Tak, počkat, koukneme, jestli je to stejný. Asi jo, co myslíš? Trošičku tadyhle ještě, malinko. Ještě trošku, jo, tady, jo. Tam, no. Dobrý, dobrý. Dobrý, dobrý. A teď ještě tady toto. Dobrý. A teď malinko jenom tady. Malinko, tady? Malinko, malinko. Tak. Nahřejem, to je už stejný. Je, já jsem, jo, dobrý, super. Dobrý. Pečeš si to někdy busty? Ne, na černým uhlí. Já bych to řekl nespisovně, ale to nemůžu. No, člověk by běžel na záchod. Jo, jakože to černý uhlí, to nebylo aha, by to dobrý na tom. A takže to není normální grilovací uhlí, ne, jo? Ne, to je černý uhlí s vysokou výhřevností a na tom bych, a hlavně by se, ne. Nebylo by to dobrý. Tak hele, už to máš nahřátý, já ti to budem ručit. 9 z 10 kardiologů nedoporučuje pec bušty na černým uhlí. Takže pojď, tadyhle si vem kombinačky. Dobře. Tadyhle si vem toto, do této. Ano. Kombinačky do toho, ano. Nespal se. Ano. Jo. Tady, tohle, tady, tak. Tady a táhnu, jo? A teďko najdeš střed a k sobě, jo? No, táhy, rychle, dokud to nevychladne. Furt, ještě. Hele, takže ještě je jednou, pravda, jo? No. Ano. To samé, ale teďko si najdi ten střed a dorovnej si to, jo? Dobře. A klidně si to může křížit, dobře, jo? Dobře. No, najdi si ten střed. Střed jo? Je tady někde. Tak. Dobrý. Dobrý. Stačí. No, stačí. Ten teda zvědav, jestli trefíš tu polovinu krásně, aby to bylo symetrický, ale asymetrický srdíčko může být jaký dobrý. Já si myslím, to je vlastně umění, že myšlenka umění je vzbuzovat zamyšlení, takže já si myslím, že jo, symetrie je vlastně nežádoucí. Já ji někdy mám rád, já se přiznám. Jako mám rád, když je něco asymetrický, ale asymetrie je taky dobrá. Hele, budem, dobře, tak pak řeknem, že to byl účel. To řekneš ty, jo? Hele, tak teďko, jak jsme si říkali, jsme. Tou hranou kladiva dobře. Na ten kraj dobře. Pomaličku splošťovat. Dobře, jo? Dobře. To nejde to, jo? Tak takhle, no a furt, jo? Moment, srovnáme, teď takhle. A znova nahřejem, jo? Znova nahřejem. Ať se ti to aha, teď to máte. Dělá. A člověče, ty jsi to docela dobře udělala. No, dobře. Takhle. A zase, jo? Tak.
trošku přiber, přidej teda. Dobrý, dobrý. Teď tam, tak, moment, otočím a teď zase ten konec jenom, jen ten konec. Klepeš dobře, ale stačí jedna a větší. Víš jako, tak, dobrý. A teď zas, jo. Dobrý, dobrý. A teď už citovku, jo, jenom už jako na ten konec. A teď už to bude umělecký. A počkej, já ti to dám tady, na konec. A tam se snaž tu špičku, ne, tak, takhle, jo. Dobrý. Jak dlouho děláš kováře? Takže kováře, vyloženě kovařinu, dělám zhruba 12 let. Já jsem přišlápnu. Nedělám to od jak živá, protože jsem byl výtvarník, grafik a tak dále, což jako je dobrý základ pro kovařinu, jakože si umím nakreslit různé návrhy. Mm-hmm. Ale vlastně, když jsem k tomu čuchnul té kovařině, tak úplně jsem u toho už pak zůstal, že jsem se za 2 roky osamostatnil. A když jsi přemýšlel, co dál budeš dělat, kovařina byla jasná volba. Jo. Ano, no, jako trefila jsi to. To je dobrý, no. Tam trošku. Tak, dobrý. A teď tu druhou stranu, jo. Malinko jenom, malinko. Vidíš, že je to už dobrý. Já ti to teď pomůžu, jo. Jo, dobře. Kadidla, jenom vohnu ti toto. Dobře. A toto. Takhle. Jo. A je ti teplo, děvče? Teplo, dědečku, strýčku, kovářičku. Anebo ta druhá varianta? Ano. A ta byla? Mrznu dětku. Jo, přičaruj mi ženicha. A co ještě? A hrnec mlíka. Takže už to bude nahřátý, tak si vymeš ty kleště. Ano. A budeš to točit tak. Jedna, a teď si to přehoď. No, šáhni tam. A zase dotoč, tak. Tak. Teď je to takový nějaký? Já ti to tam to takhle hodím, víš, takhle to jenom se. Nerozbila jsem to? Ne, nerozbila. Já ti to srovnám, nahřejem a zas toto chytíš a dotočíš, jo? Jasně. Já ti to ještě dám takhle. Co máte za koníčky, slečno? Ráda jezdím na výlety, ráda cestuju, ráda poznávám nové profese a zkouším je. Tam točíš, zase jo? Točím, jo? Točíš, tak. Au! Já to jenom tady doupravím, jak to bylo, jo? Jo. A teď tohle z toho dotočíš tam, jo? Takhle. Tam, jo? Čí doprava točím, jo? Takhle vemeš a tam točíš, tam. Doleva. Tam. Jasně, už to chápu. A jen ten konec, soustřed se na ten konec. Jo? Je, a už je studený. Dobrý. Dobrý. A teď srovnej tady to. Dobrý. Teďko nahřejeme, trošičku doladíme ten tvár. Jo, trošku se nám to rozplyzlo. To nevadí. Je to v pohodě? Je to dobrý, to. Jo. Proč tam dáváš mokrý uhlí? Protože se umyje ten mour, on když hoří uhlí a je tam ten mour, tak se jako dusí ten oheň. Dobře. Tak je vlastně to uhlí čistý. A když se navlhčí ta slupka toho uhlí, tak je, ty vlastnosti hoření jsou mnohem lepší, takže teplota je nahoru. Takže ty, když hodíš mokrý uhlí do ohně, tak to hoří líp. Tak dalo by se tak říct, ano, správně. Jsme se ve fyzice učili něco jiného. No. V tomto případě... To je zajímavý. Tohle hranou kladiva. Ano. Budeš tadyhle, tuhle tu prdelku mlátit, jo? Z boku. Jo, to si polož ty kouknu. Já už je nebo, já si říkám. A tady, jo? Ne, takhle. Je takhle? 1, 2, 3, 4, 5, jo? Třeba takhle, jo? A ještě. Tou hranou, jo? Aby byly vidět záseky, jo? Takhle. Jo? Ještě to nahřejem. Dobře. Tu druhou poboucháme. A já už cítím záda. Už cítí záda? Ano. Ještě druhý pobouchání srovnáme a je to hotový. Jo, to je rubačka. To je víc. Za kolik si ho můžu koupit příště? 140 korun. To je docela odpovídající. Jo, jednu a lepší. Tak, a jednu lepší, tak. Dobrý, pobouchaný je. Teď to nahřejeme, počkej, já to jenom srovnám. Dobře. A trošičku doladíme to tělo, jo, toho srdce. To znamená, že ho trošičku vytáhneme nahoru, aby nebylo tak baň. Zemřeli mi solárko, jak se musela očernit jinde. Jo, tady, teď. Tak. Nahřeju, jo? Je teď z toho kolečko. Ne, to musíme to, to bylo moc baňatý. To neboj, to se všechno srovná, jo? A teď tady, jo? Tak. Ještě, promiň. Ještě tady, jo? Dobrý. Srovná. Teď už ladíme detaily. Plocha. A jenom k sobě, jo, trošku. Jo. Od čeho to čistíme? Dobrý. To jsou okuje. Ale až to trošku vychladne, tak to takhle celý pomažeš. Voskem. To je včelý vosk. Já vím, to jsem cítila. Takhle zkoušej a když to bude hořet, tak počkat.
se neboj. Teď ještě chvilku počkej, až to vychladne, tak to celý takhle pomažeš, jo? Ještě ne. Nesmí to hořet, jako když to bude jenom doutná, tak nevadí. Myslíš, že to doutná nebo hoří? Tak zkus. Dobrý, já myslím, že může. Dobrý? Jo, a celý takhle, a nespal se, jo, hlavně. Hele, jaký je důvod toho pomazání? Nerezne to a hezky to vypadá. Takhle si vem papír. Dobře. A jenom takhle ty kapky. Jde mi to? A nespal se, jo. No, jde ti to, já ti to přidržím, jo. Jo, prosím tě. Víš, jakoby ty, aby tam nebyly kapky, nic. Dobře, on ten voz, kdyby ho tam bylo moc, tak to bude vidět. Jo? Hotovo? Za mě ano. Tak ho pofoukej. Druhou stranu. A řekni, už, je, už to mám hotové, nebo něco. Hurá. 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 Už to mám hotové. Má to obráci. Už to mám hotovo. Takže počkej, už jsem tady hned. Takže. Takže. Tady je háček, pověsit. A podíváme se na něj, ne? Je symetrický, hezký, je baňatý, jednička, blahopřeju. Děkuju za spolupráci. Děkuju. Tak dobrý. A my se na vás těšíme zase někdy příště.